Toho z dnešního videa, tentokrát to je z Brawl Stars a dneska si udělám to 10 000. Prostě dneska dáme půjč na 10 000 a otevřeme si i ten star drop. Tak, když tak tady máte jméno, kdo jste si mě chtěli přečtat. A jdeme na to. A klasický pár her a dáme ten 10 000. A jestli bude 10 lajků, tak natočím další díl z Brawl Stars a tentokrát to bude push na Penny, protože já jsem si teď odemkl Penny a tady. Dobrý. To vidíme. Může. Piper. Tak, nic jako. Já mám si úplně jiný bak. A víte co? A nebo na další videjko dáme push na Penny. Push na Penny bude příští video. Je to nafukovačný bublen, to je hrozný. Má z toho strašný životy. Kamu taky je dlouho hned. Jo, to já tady mám teď takový. Teď jsem mám umřel. A má to málo co. Co lidi? Okay, tady je chlapík. Kámo, já nebudu prodávat ten auto. Jdeme na to. A víte co, já se zkusím tu Penny, jaká je. Zkusím Penny. Nemáte jdu každý Penny. Ještě jsem s ní nehrál a tak to zkusím. Ještě 7 her vyhraju a to budu mít tam. Já se tak těším. Kam jsem z toho jestli mi z toho vypadne nějaký skin anebo brawler, tak budu mega kamarád. To je co má šance. Pretty boy. To by El Prima jo, ten katapultí, jakoby to, ty životů, náhodou. Už ty takový kam masakrují. Ten katapulta. Kam sorry, že tomu furt běhne. To tam furt říkám katapult, ale to je zvyklý. No teď to bude bez střílu, že
jsem se chtěla jako by se nějaký editor, tak se budete chtít, tak mi řekněte. No, jestli bude má šance. Barley, tak kámo, taky se hned do Barley, to se mi to říkám. Barley, jak není dobře, takže jdu hned po něm, třeba je to. Nemám taky strašně moc životů. Pobí se docela bojím. No. To je pravda. Ten dostal. Budu se tak ptali, proč mluvím tak, jak mi společilo, tak to je kvůli tomu, že jsem nemocný. Takže jsem zakapal. A tak kde je? Já nevím, kdo proti měl. Aha, tady se. Jaká ta pěkný zabila. A já ho nechám zvolit. Tam jsem stříkal daleko. Kámo, to už trvá 6 minut to video, kámo. Aha. To jsme nevím. Kámo. Tam se to blíží. Au. Tak to bylo. Do prkna. Kurňa. Katapult. Střílej. Bombarduj ho. Nebo jí. Oh. Pěkně, kámo. Jsou jenom 3 lidi. Vím, že jeden je tady. Chtěl být blížko taky. A vím, že teď proti mě bůl. Teď po mě bude tady schovaný. No tak ano. Kamu, tak se zvěje, fakt nechci prodlužovat video, ale jsem nějaký aspoň zlídnutý. Kamu. To jsem chtěla, ne? Co by bylo? No, konečně jsem si zjevil to. No. Aha, dobře ty, se ještě zaber. Jak tak pomohl. Tam 9 minut to video, kámo, trvá minuty. A to kámo video nikdy nebude koukat, kámo. Kámo, svá jedna hra trvá tak kámo 3 minuty. No trefíš ty tupečku. Ne, ty. Jau. Spawnuj i hned. Co by to? Kurva. Torďo, to zabijeme. Spawnuj novej.
Ne, ono mě zabije. Ono mě zabije. Ono mě zabije. Aspoň jsem třetí. Aspoň jsem třetí. 16. To si zahraju za tu taru. To bude rychlejší. Jaký má skin? Já se to nějaký nevím. OK, tak tady to bych mohl vyhrát, když to bude rychle. Takže, Egdare, se jako zase sklidníme. Tak ty teď taky umřeš, pejsku. Jasně. Moje power cube někam musíš ukrást. Tak. Kam toho teď sundám, doufám. Tak pojď. Kam pojď se utíct. Můj typí. Štěl, pardon. Tam už bylo jenom 10 životů. Mám tam ruky, to škámu někdo ukradl. Ty, vůbečku. Ano, to jaký zbylo. To jsem zabil na stejně. Jasně, kámo, jsem štěpej, když jsem zabil dřív, ne, kámo. Kámo, pojď. Poslední 2 hry, kámo. Poslední 2 hry. A dáme opening. Kámo, pojď. Takže, tebe se bojí. Takže, já jdu po tebe. Jo. No, nech mě hot dogu. Nevím, co to je. Kámo, teď budeš utíkat. Alan, to tady. Jsem to chtěl přečíst tak Alkanty. Ježišina. Nesmím jsem pátý. Kolik mi teď kámo her. Kámo 1 od Jam Streak 3. Kámo jenom 1 hra, kámo. Já kámo musím vyhrát, kámo. Co, že to je takhle furt hype, ale kámo se prostě těším, až budu 10 000. Takže jsem umřel. Kámo, tak teď jestli... A teď si dáme i jiný... Dám si knockout. Za taru, kámo. Za taru si dáme knockout. Jestli to teď prohraju, tak jsem blbý. A jestli to vyhraju, tak mám už 10 000 přesně. Takže musíme vyhrát 2 kola. Je tady. Tam půjdu. Dobrý, kamo. Yes. Pojď. Tam prosím. Dobře. Kamos. Ne, kámo, ne. Ne. Kámo. To si děláš srandu. Synko. Co? Pojď. Tady jsem tady. To tam máma. To máma. Koho to máma? Koho to máma? Kom. Tak to
Dělej si randu. Kámo. Já ten skin jsem zrovna chtěl, kámo. Kámo. 10 000. Kámo, yes. Ještě jednou tady s Ashem. A to nakonec vydám. Počkej. Tak nic. -3, tak mám. Já to vyhrál, jsem měl 10 000, 10 aspoň. Ale tady kit, no tak to nevím, si to vyhrál. No to rozobět nebudu, já bych to mě nekončil. No asi tady obklíčený ty jsou. Jo. Ježiš. Nejde. Taky. Tam je klasifikální lidi, to vůbec nezabije, tam jsem chtěl tomu tam sedne. A to je jedno, a tady si myslím, že jsem kdy mohu končit. Doufám, že se vám tady to video líbilo, já jsem mega šťastný. A příští video bude ten push na tu pen. Ozvědám se za Ashe. Tak zatím čau.